Hele, já jsem Kotvy a vidíte, to už vydá z World of Tanks. Tak já s tankem VZ 120 pomlčka 1, FT, což znamená fake tank nebo vymyšlený tank. A je to, na, je to T8 Premium tank, už jsem s ním dělal pár videí, takže myslím, že byste ho mohli docela znát. Já jsme na, pokud se nepletu je to Murovanka. Ano, je to Murovanka v devítkové bitvě. A to je trošku zrychlím, protože ten začátek je takový. No, začátek, ono by se dalo říct, že celá první polovina Možná první dvě třetiny bitvy jsou takový nic moc. Takže ještě uvidíme, jak se to potom vyvine. A ten začátek je fakt takový slabší, takže to tady budu mít zrychlený, dokud se nezačne něco dít. Jinak bychom tady akorát plítvali časem. Uzomatenku už jsem toho řekl docela dost a zbytek si nechám samozřejmě potom, až, někdy, až s ním budu mít udělat video se třemi znaky. Tak tam bude spíš důkladný hodnocení. Tady se bude, chci věnovat spíš té bitvě. Víte, že oni tady nepřátelé nějak moc neměli nikoho na této východní straně. Takže já se hned přesuvám, protože na co tam stále, když tam nikdo není, že ho, to je úplně k ničemu. Tak jsem koukal, jestli bych na někoho nemohl to napadnout. A hle, tady se objevil bůdok, který mě spotnul, což není úplně dobrý, protože by mě mohl pálit ze strany. Možná někdo by si by mohl vzpomenout, že ti bůdok si myslí najemně, že na mě najede. Ale trošičku nepočítá s tím, že to je tak, se otáčí extrémně rychle a hlavně se mě podporu toho revolvera takže jsem to ani nějak moc nepotřeboval. kdyby se dostal za mě, tak to bych asi už nestíhal, to by bylo špatný, ale revolver mi pomohl a Teď mě teda trefil ST, jenom do pásu, konvej mi trefil H. -čkem. Tak jak jsou dobrý ty hečka, pěkně za to vyplý toho, přes 7000 kreditů za těch 17 poškození, to se opravdu vyplatí, ano, <laughs> no, asi bez komentáře, jo, fakt tam ty hečka jsou strašně předržený, ty, ty, tady ty prémiový, ty základní jsou jako normální, a ten tak nemá moc větší alfu s hečkama než se základní municí, takže podle mě se to nějak moc nejplatí pálit, zvlášť ekonomicky ne, a pokud byste chtěli pálit ty základní náboje hečkový, tak ty zase nemají dostatečné poškození a na to, aby se to vyplatilo podle mě, takže je to taky je takový slabý. A vlastně na máte větší průbnost, což je fajn, ale jako za 7000 kreditů 200 průbnost nebo kolik to úplně mi nepřijde, tak až tak super. Já jsem tady zkusil dvě rány nedoměřený, protože nebyl čas doměřovat, tady ta byla sice plně doměřená, ale to trošičku výšně, než jsem potřeboval. Koukám, jestli jich nemohu tu horinu trefit. Padá to, že bych jí trefit i mohl, Víte, že to míří docela dlouho. A tady ta rána trefila, tady ta rána v skutku trefila, Aspoň pokud se nepletu, ano, víte, že tomu ty horině ubyl život. Což je fajn, protože když tím tankem trefíte, tak docela to bojí 440 alfa. Není vůbec málo na týru 8, docela dost to bojí a i když tam ne, nemáte možnost střelat efice znova, tak to, tak to stačí. Jo, není to třeba jako Charity, když se trefíte a dáte za 390, tak to není úplně ono. Co už 440 alfou to dělá, ten tank je skvělý v tom, že on má jak, jakoby dobrou kombinaci té alfy a pošky za minutu. poškodí za je brutální, a když ten tank dokáže vystřelit více než jednou, tak to je pro opravdu hodně bojí. A když vystřelí jednou, tak to jde furt. Jo, není to nějaký super malý poškození. Což je na tady tomu je docela pěkný. A víte, že jako se týče, se týče toho míření, tak to není žádná sláva velká. Není to zdaleka tak špatný jako třeba u SU 44 což je jako podobný stroj jako tenhle na t 7. Jo, takže nějaký rány bez nebo nějaký rychlý míření to tak moc ne nedokáže. Bože, naši moji spojenci tam zbytečně na jihu útočí do, do předu. Proč zbytečně? Protože to více čím je sebevražda. Oni tam jsou ne málo krytý, ty tanky, jako ten, ten konvoj, Lorena a tak, tam můžou docela dobře rozsekat a hlavně rozdělou naši síly, jo. My bychom teďka potřebovali se všichni vrátit a společně čelit tím nepřátelům, co tady útočí. Ideálně, kdyby se třeba ještě někdo rozdělil a třeba by někdo zůstal vzadu, protože si myslel, že budeme útočit zadu. To by bylo fajn, ale teďka nám tady ty tanky prostě chybí a ještě z dole dole nejspíš umřou, jo? takže nám nejenom, že oni dole umřou, ještě nám tady chybí v obraně, nebo spíš nejenom, že nám tady chybí v obraně, ještě umřou, takže to vlastně další, co, co, to jde. Já jsem bohužel tu druhou ránu netrefil, to bylo hodně důležité na to STIčko, tak víte, tu rychlost palby v akci, mi hodně pomohlo tam Artina Trek, ale bohužel, jak jsem netrefil tu druhou ránu, tak teď já jsem ho nezvládl zabít předtím, než se dostane k těm našim Artinám, což bylo docela zásadní, docela hodně zásadní, protože teďka tam může obě naše artiny spotnout je stejně jako tu Isunu a víte, že už se to opravdu děje a to je špatný, protože jsem tady potřeboval potřeboval jsem jít na živu, abychom měli větší šanci na vítězství, já fakt si nepočítám s těma na že, že přežijou tady jsem sice dorazil to AMX, -ko, ale ne předtím, než, než zabil tu naší artinu, bohužel čas míření mi to neumožnil jo, ty víte, že oni tam sice full žijou, ale Není to tam s má dobrý, 110 to je, sítka, je tam docela ve špatné pozici, už tam a my jsme to sice tady ubránili, ale oni tam umírají a já to tady nestíhám, jo, já jdu co nejrychleji, co to jde, ale víte, že už je to opravdu na hraně, tady je ten konvoj, no až jsem se tam dostal, tak je mrtvej. Takže jsem se tam dostal taky 110 mrtvá a najednou jsme já s Isunou plus to VZ který v téhle hře opravdu nehrál dobře, bohužel, teďka tam má být a mohl by krásně spotovat ty tanky. Fakt by je mohl krásně spotovat, teď se dá project, buď mi mohl hrát jenom na kamufláž svojí, a dohled, nebo případně jsou tady nějaký keře stromy mohl by krásně spotovat ty, ty tanky. Já bych je třeba mohl trefit, nebo nemám, bych viděl, kde jsou. Takže já jsem věděl, že tady prostě na to VZ spojit nemůžu ani trošku. Ta na je na dvě rány, od konvoje na ránu, plus je tady ještě někdy nespotej úděs, což je dost špatný. A já teďka, víte, že uběhlo už půlka hry, půlka času a já jsem to moc neudělal, mám tady tu jednu na sepo navíc ale stejně nějaký 2200 poškození, není úplně tak skvělý pro ten tank. A nevypadá to bez dobře s náma. Jo, my jsme efektivně dva proti čtyřem, protože to vezetko fakt se tady počítat moc nedá, ale tady si už nemá moc života, navíc to vezetko teďka narazil na Orinu. Sice mu jednu ráno ty Orině dal, ale Orina má zásobník, vezetko zásobník nemá. A taky se to teďka tak stalo, vezetko je mrtvý. A dostali jsme sami s Isunou proti čtyřmi nepřátelským tankům s tím, že minimálně jeden má plný život nebo spotnutý. Orina je na ránu, ale pokud bude chytrá, tak se bude schovat spíš za svými spojenci a vtrhne tam, až kdy bude příležitost a až se nás úplně na Mně může dát bez orina na zásadníka, na to bych fakt nechtěl. Tomu se budu muset pokusit vyhnout, pokud si mít naději na výhru. Já jsem myslel, že bych mohl jít třeba sem a to je zkusit překvapit nebo něco. Jestli se to dobře nápad nebo ne, nevím. Jsou tady keře, což je fajn teoreticky bych mohl odsaď pokryt možná trošku i tu naší základnu. Blbý je, že tam je takhle ta isonace samotná, tu úplně takhle kryt nemůžu, to fakt moc dobrý není, ale objel jsem tady toho TPS 4 já jsem čekal, že by mohli tady odsaď přijíždět, skutečně přijíždí, koukám, kde najdu ani na ránu, tady by mohla být a skutečně tam se tam padla, pěkná, víte že ho to zabilo dost, ale bohužel tam už neždí konvoj. Tam neždí konvoj, já s tím nemůžu teďka v tuto chvíli nic dělat, já se tam rychle snažím přesunout, abych pomohl té Isuně. Otázka je, jestli tady to není chyba, jestli bych neměl spíš na místě v klidu a pokusit se to klít je. Tady jste viděli, že jsem bohužel neměl čas míření na to, abych ho dostal. I ho taky nedostala. Fakt je otázka, jestli jsem neměl spíš dostat tam a pokusit se klít se před tím modem jedna a Orinou. A v tu chvíli jsem přemýšlel tak, že je třeba rychle tam najet, zabít toho konvoje, než se oni ty dva zpamatujou a něco udělají. Takže tam nežím než co to jde a ideálně taky, aby Isuna přežila. Jo, to bych taky potřeboval. Takže rychle tam najet spotnout, zabít a zmizet. Bohužel se tady objevil úděs, který mě teďka spotnul v dost nevhodnou dobu. A já navíc na toho konvoje ještě nemůžu, musím na něj, on je v krytu parádní, takže já musím najít úplně kompletně na něj, abych měl vůbec šanci ho zabít. A ještě ho tady kryje ten úděs, což je teda hodně špatný, takže tam je ten úděs, který navíc teď kolena zabila tu Isunu. Já mířím, mířím, teď jsem tu tam moc nedoměřil, moc času mířit se neměl, tak jsem mu, prásku tak. Sice podplňuje, ale tohle tu chvíli je to úplně jedno, jestli sněhu mám na tři rány a ne na dvě, toho konvoje jsem bohužel ještě nezvládnu zabít a jsem sám proti čtyřem, s tím, že to je jedna orina se zásobníkem, já mám špatnou pozici, nemám věž, všichni kromě toho udě se věž mají, vypadá to se mnou hodně, hodně špatně. V podstatě jediné, co teďka můžu doufat, je, že nepřátel udělají nějakou hroznou chybu, protože jinak nemá šanci na výhru. Kdyby přijed, když přejdou všichni čtyři v jeden okamžik, tak prostě není žádná šance na to, abych s tím tady něco udělal. Ale tady přijíždí Orina, která má ten zásobník, udělal velikou chybu, obrovskou chybu, tady to bylo fakt jako totální chyba. Navíc konvoj furt pálí těma hečkama, který v tu chvíli jsou hodně špatný. A netrefil mě, já jsem ho tady taky netrefil, když jsem to nebyl úplně šťastný. Já doufám, že s tím nabít rychleji než on, má to velký děl, opravdu se mi to podařilo, ještě jsem odrazu úděse. Teď se tady objevuje T54 mod 1, dostala se za mě, já rychle co dělám, tak jdu ke, ke krají mapy, aby mi nemohl jet na zadek a obtáčet mě, tak se krydu tady právě u mapy. Teď jsem se otočil přední pancíř, můj přední pancíř je docela dobrý, že mě neprobil. Já jsem mu dal ráno, mě bohužel treknul, rychle se musím otočit, že mě trekne znova. Nepodařilo se mu mě treknout znova, dorazil jsem ho, teď se rychle otáčím, aby náhodou nepřijel ten úděs. Teď to trošičku sklidňu. A ten úděs už je tady, najíždí na mě, vůbec se netrefil. Já ho tady rychle zablokuju, než se mě zvládne otočit. A v tuhle tu chvíli už je jasný, že se mi podařilo tu bytu vyhrát. <laughs> Juhuhu, asi takhle jsem to teď, teď reagoval teďka. Jo, nepřátelé to tady ke konci hrozně pokazili, co, co vyvedli. Největší chyba si byla to Rina, tady najela úplně zbytečně, mohla počkat. Už by třeba stačilo jenom počkat, nechat zabít toho konvoje, ona by přijela, zabila by na zásobník. Nebo stačilo přijet s tím, kdyby tady přijel ten úděs, který stejně nebyl tak užitečný, protože musí aktivovat Siege aby mě mohl dobře, mě mohlo dobře pálit, tak tady mohl přijít, schytat dvě rány, a mezi tím mě mohli rozsykat, nebo ta TP je ještě motýnička, že jsem, že jsem ji taky nedal na ránu, takže jsem musel to, jo, tady vlastně oni to dělali skoro nejhůř, jak mohli, a díky tomu, jak ten tak má skvělý poškození za minutu, pancíř, rychlost otáčení a všechno, tak se mi to tady podařilo nějakým zázrakem přežít a zvítězit a dát nějaký 4600 poškození, protože máme tu jednu ránu na slepo. Jo, fakt tady to jsem nečekal, že to vyhraju. Víte, že nepřátelé to pokazí a máte vhodný tank, tak se dá udělat téměř všechno. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem Gotovi a i se najdete v popisku videa. Čau.